tajná superzbraň? Přesněji řečeno molekulární směšovač. Právě padla do rukou. Ahojte. Nejprohnanějšího, nejničemnějšího padoucha. Všechno zničit! Všechno. Poslední s pásou světa je jeden superhrdina. Bože můj, to je Garzuka! Tři velmi neobvyklá zvířátka. Moji přátelé jsou nyní novou zvířecí jednotkou. Chystají se zachránit svět. To bych neřekla. Ach ne. A jeden kocour. Garfield. Který má pořád chuť k jídlu. Byla to hrůza. Mučila mě a vzala mi limonádu. Ty jsi ale vážně podivný malý kocour. Ha! Budeme tu v bezpečí? Naprosto. Tedy částečně. Garfield 3D. Nezachraňuji situaci, prospávám ji. V kinech od 13. května 2010.